Ahoj lidi, tady Filip, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl naučit, ne teda, prohlídnout náš panelák, což je tuto celý prostor, ještě tady kukučaj, nikdo jiný ještě, a balkon se podíváme, tady všude, což i sem se podíváme, no všude se podíváme, tak můžeme začít. A můžeme tady začít asi pracovnou. Protože ta je otevřená. Štrudlička. Já? To bych si dal. Až natočím tohle video na YouTube. No. A teď. Pracovnu máme hotovou. Tak to hezky takhle zavřem, aby jsem nevětral. Studený vítr, lednička, to všichni znáte, jako vždycky. No, tady máme spíš. No. Krásný výhled z paneláku na Plzeň. Se stromama, tak to moc neuvidíte. No. Tak tam je hřiště, tam chodím skákat parkour. A příští video, protože já jsem teď nemocný, tak nemůžu skákat parkour, tak až se uzdravím, tak se tam zaskákáme na hřiště. A teď zajdeme do obýváčku. Což je tu ta místnost. Televize? No a tady se chodit. No, tady máme gaučok. Obýváku, prostě tady nějaký skříně, knížky, co to máš tu tý skříni, nějaký pásky, věci zašití. No tak zamykáme to, tak to, že to nejde, tak už to je. No a teď se vydáme sem, v té místnosti je děda. Jo. Telefon. Musíme zavolat někam, protože nám nejde. Pokud se kontaktujte, prosím, no. Klientský se. Nám nejde televize. Lidi, to je teda problém. Nakolik je tady další číslo, to nevíme, víš? No, tady má děda počítač, tu to je děda. Ne. Tak, kopí. Hele, tady mám svoje tajné místečko. Doufám, že je zamknutý. Je. Odemčený. Tady mám nějaký ty kazetky. Tady. Malinka. Tak nějaký hry, prostě Lego. Třídy. Tak hlídek pro děti. No, co může být prostě tam. Já to zamknu. Prostě. Já to zamykám, jak můžete vidět. Tak. Co je na tom klíčku špatně? Aha, no. Tak. Počkejte lidi, já to jenom. Co s tím je jako? A už to je? Už to běží. To je. No jo. Tak to necháme stát odemčení. Jak po dětem klíček? Člověče, to se to mohlo stát. To jsem chtěl už někam volat. Tak to necháme prostě odemčení. No, tady myslím, že je v oblečení v tutých skříně. No. Já jsem říkal kabáty, jedy v opatěhy. O, tady někde jsou ty činky, že bych se nacvičil. A to ne. Tak tady mám další svoji poličku, což je tady, hele. A vypadá to tady takhle, tady je nic. Protože tam si začnu dávat věci. No, a ještě jsme nebyli. Hádejte kde. V ložnici.
Ak otevíráme ložnici a jdeme se podívat. Tady to vypadá hezky. A prohlídneme všechny ty skříně. Určitě se nám to rozsvítíme světlo. Tak, jako starodávn to je tady. Máme tady to. Tady má bavy. Tady. Vyzvání to. Tady je postel, tak se jdem podívat do tuto skříně. Tak. No, tady jsou košile, šátky nějaký zase. No, co může mít důchodec doma? To samý, hele. Tam ještě nahoře jsou nějaký oblečení. Já nevím, jestli to teda vidíte. Protože já jsem tady odemykal z ty skříně. No tak sem se asi nedostaneme. A teď bychom mohli zajít. Ponorky jsou. Ne, já natačím. Ponorky, tak to vymašaj. Ne. Ponorky, ale... Já se ne... Nechci. Já zase. Tak, je koupelna, tady je vařen na záchod. No, tady je záchod. A zase. Tohle jsme u záběru. Jsme u záběru. Hodlám se už ukončit video. Na tuto video tak 10 lajků, odběr. Sledujte mě. Jdem to natočit lidi. Tohle bych jdem natočit, jdeme. A na dalším videu. Čus.